Prosím tě, proč si nedáš pokoj? Nic ti nechybí, máš pěknou penzi, něco po Václavovi. Máš svůj byteček, nikomu nemusíš prát, vářit, žehlit, uklízet. Já nevím, Slávy, já bych to nedělala. Každá máme asi jinou povahu. Proč bych se měla stranit mužský? No to ne. A vůbec, dneska se dočteš všude v těch L a těch story, že sex v našem věku se doporučuje, že je velice zdravý. Sex, jo. Pár minut mi může být ukradené. Víš co, ale potom následuje. No, jen si vzpomeň. Hodiny vaření, uklízení, praní, žehlení a já nevím, čeho ještě. Víš? A zdravá jsem až do. Ale jenom ne, holka. Člověk má užívat života, dokud to jde. Přiměřeně, ale dokud to jde. Tohle je nejserióznější inzerát, jaký jsem kdy četl. Kdyby ses namáhala ho pořádně proštudovat, dala bys mi za pravdu. Ale jestli chceš, já ti ho přenechám. Je tvůj? Ale kdy, prosím tě. Mně stačí televize. Tak dobře, už o tom nebudeme mluvit. No tak, když nechceš, ty napíšu mu já. Počkej. Kde to je? Ukaž mi to, ten prosím tě. Počkej, na to. No nevypadá to špatně, ale pro mě by to nebylo, nejsem to druh. Ale no tak dobře, no tak dobře, tak mu napiš, no. Jsi zlata, já jsem věděla, že to schválíš. Opravdu. Ale ukážeš mi ho. No jasně. Je mi to velice trapné, madam, ale já nejsem jaksi vůbec zvyklý. Prostě obtížný krok, chápete? Ale inzerát jsem podal já a vy máte právo znát, abych tak řekl, můj kádrový profil. 10 let vdovec, penzista, něco na knížce, nebo ví moc. Mám vilku po rodičích, tedy spíš domek, promiňte. 8 let starého favorita, kterého neumím dát do pojízdního stavu, protože můj opravář se přestěhoval. Počkejte, to já vám seženu, opraváře. Náš pan Wagner umí skoro všechno. Díky. Ale jenže já mám strach. Strach? Z čeho, pane Doucho? Ze samoty. A taky z toho, že už nic neumím zvládat. Kdybyste věděla, co jen v tom domku je toho zapotřebí. Třeba vymalovat. Ale prosím vás, vymalovat. To nic není, to je zábava. No snad. Jenže já se vám přiznám, já nemám žádný rozumný důvod, proč bych to měl dělat. Pro sebe? Vždyť je to tak zbytečné, malicherné, bezvýznamné. Ne, pane Doucho, takhle se nesmí mluvit. To je hřích. Promiňte. Určitě máte svoji pravdu, ale já to neumím vyložit. Asi to bude znít velmi banálně. Snad chtěně, ale já prostě nevím, jak dál, paní Slavinko. Probůh, promiňte, já jsem se vás nechtěl nějak. Nebo vám tak mohu říkat? Prosím, já na vás nechci víc, než jsem tam přátelskou schůzku, porozumění, setkání na sklenku vína, návštěvu na černou kávu, aby to na mě doma tak nepadalo. Ale to víte, že ano, pane. Pane Mirku. Když jsem já šel tou putinskou branou, mívali jsem dvě panenky za mnou a volali studentem i malý premiantem. Oh.
nebíčku zahradnický oružičko voňa panenka k zpovídání měla zlatý šměrování a pan pátr se jí ptal, kdo tě holka šměroval. Hopi ho na vlnách se ke ňům pojď k ní. Jedna. Ahoj, Evi, tady Slávy. Evi, musím ti říct, je to báječný. Představ si, on je, no to je takový gentleman, víš. Je tak pozorný, tak ohleduplný. Co? Ale prosím tě, na co se to ptáš? Teď jsi říkala, že tě to nezajímá. Ne, až se sejdeme, tak ti hlavně musím říct, že... Moment. Evi už je tady. Slyšela jsi klakson? To je naše auto. Pan Wagner spravil. Tak pa, já se ozvu. Pa. La, la, la. La, la, la. Na vlna se... Tak pojď blíž. No tohle. No, Slavinko. Dneska bys měla zůstat přes noc, Slavinko, abych neměl starost. Je už dost pozdě, myslíš? No, pozdě. Vlastně, proč ne? Nejkrásnější hvězdy září ve Splitu nad mořem. Stavinko, jistě báječka. Já nevím, jak já si tohle to všechno zasloužím. Ta babovka je skvělá. Je dobrá. A na tvoje kafičko už se těším. Dobře, děkuju ti moc. Báječně. To jsi dneska úterý, vy? To budeš prát. Ty to je škoda, že já ti nemohu pomoct. Já totiž musím moc nutně do toho našeho klubu důchodců, víš, zařídit dodávání novin. Nějak to tam vázne. Mirečku, s tím si vůbec nedělej starosti. Praní není mužská práce. Ty máš vždycky pravdu, Slávinko. A představ si, máme uklizeno, vypráno, máme vymalováno, Evi. A počkej, máme... počkej, slyším dobře. Máme? Ale no tak, Evo, teď mě znáš. Já prostě ráda dělám radost. Jsem šťastná. Není to blbý, veď? Ale, Slávinko, ty ses mi zamilovala. No, trošku. No jo, sex v našich letech. Slečno? Dva koňaky. Na tuhle paň. Škoda, že neumím vyjádřit slovy. Děkuji ti moc. Díky. Co jim snadno tak své dívce povím, Mirečku. Co pak, Slavinko? Koupila jsem koňak. Doufám, že dobrý. A upekla jsem dort. No ne. Potřeba, milá sluna. Slavinko, děje se něco výjimečného? Ale no tak, Mirečku, přece zítra jsou to 3 měsíce, co jsme se poznali. Oslavíme to. 3 měsíce? No. Slavinko, mně to připadá, jako kdybych tě znal celý život. Oslavíme. Rozhodně. Před vámi, lásko, mám v
rozpacích stojím, co chtěl bych říct vám vyznat. Ach, Mirečko, jak jsem tak přemýšlela, víš, co kdybych to zůstala? Myslím na pořád. Bydlet jenom spolu. A ještě bychom na tom vydělali peníze. Peníze? Tomu nerozumím. Mám přece ten svůj byt. Ten bychom pronajali nějakým západňákům. Eva říká, že na tom se dá ohromně vydělat marky a tak. No ano, to, no, co říkáš? To je skvělý nápad. Na to se musíme napít. Tak na zdraví, Marečku. Ano, ano. Na zdraví. A ještě dostaneš dárek. Savanou letí srdcem. Haló? Mirečku, ahoj. Samozřejmě všechno hotovo. Svíčky krásné červené jsem dala do toho parádního svícnu. Jo, ty myslíš malinkatý dortový, no bohužel. Ty máš, to je fajn. Tady v psacím stole v šupliku, jo. Já je najdu a přijdeš brzy, zlato. Už jsi na cestě? No tak prým. Tak pa. S ním letí svíčečky. Psychiatrická klinika. Miroslav Doucha. Celkem 4x hospitalizován. Agresivní psychopatie recidivu. Nelze vyloučit, je možný rozpad osobnosti. Nebezpečí pro nejbližší okolí mudr. Procházka. Ježišmarie. Oh, no, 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 no. Au, au, au. Bedička, oškuňová dětička, oškuňová. Ty nesmysly nečti, jsem zdráv jako rybička. Slavinko, dáme si dortiček, tak na kraje dortiček, pěkně rozřežeme, dobrý, dobrý dortiček. On jsem boží, ten dortiček, ať ještě dortiček se bojí. Jak skáčí. Nech dortiček se bojí. Co pak to tady mám? To je dáreček. To je dáreček od Slavinky. Slavinky. Podíváme dáreček. Se. Promiň. Podívej. No, podívej. Já mám kravatu. Ano, tobě dáme ne, taky kravatu. Ne, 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 ne. Tobě ne, Mirečku. Dáme Slavince. Dáme Slavince taky kravatu. Co bych měla na té policii, prosím tě, ohlásit? On je zřejmě přesvědčený, že je naprosto v pořádku a přitom je blázen. Slávy, vždyť tě mohl klidně zabít. Jo, to by byla jiná. To by ho pak mohli i zatknout. Ale on mi nic neudělal. Evo, on mi vůbec neublížil. Já myslím, že je chudák. Chudák, jo? Ty jsi chudák. Dokonce máš ještě u něj nějaké věci, ne? Ale prosím tě, těch pár krámů klidně oželím. Hlavně, že jsem nepřišla o ten byt. No. Já jsem tak blbá, bože. To seš, to seš. Svatá pravda. Ale si dál. Jenomže já bych to takhle nenechala. Já teda ne. Jenom těch peněz, co si do něj vrazila. A Slávy, to nemluvím o práci. Evo, já jsem myslela, že jsi moje nejlepší přítelky. Je, že u tebe najdu pochopení. Ale ty do mě takhle jedeš. Prosím. No tak klid. Slávy, nebreč. No, nebudeme přece tady bavit lidi. No tak. Slečno, dva koňaky a platím já. Je mi to velice trapné, madam, ale já jaksi nejsem vůbec zvyklý. Prostě obtížný krok, chápete? Ale inzerát jsem podal já a vy máte právo znát, abych tak řekl, můj kádrový profil. 10 let vdovec, penzista, něco na knížce, nebůh ví moc. Ale prosím vás o tom. Mám vilku po rodičích. Vilku máte?
tedy spíš domek, promiňte. No. 8 let starého favorita, který je celkem v pořádku. Asi to bude znít velmi banálně. Snad chtěně, ale já prostě nevím, jak dál, paní Mařenko. Probuh, promiňte, já jsem se vás nechtěl. Nebo vám tak mohu říkat? Ale samozřejmě, pane Mirku. Já si dám výjde. Podívej, Slávy, vidíš? Dal si ten inzerát zase. To je neuvěřitelný. A ta nová nic netuší, chápeš? Slávy, co když ji zabije? Tak ho zavřou. Zavřou. Ale ona bude po smrti. To jsi humanista, že se nestydíš. Musíme jí varovat. Jo, ale víš, jak může reagovat? Klidně si může myslet, že za ní přišla ukřivděná žárlivka, kterou nechal a která jí ho teď závidí. Teda, Slávy, já jsem z toho celá špatná. Já jsem z toho taky špatná. Víš, co budem dělat? A co se zmocnit, no toho, delegarské zprávy? Už holka, to je nápad. Zajdeme na tu psychiatru. 2 koňáky, dámy? To bych řekla. Dobrý den, velice se omlouváme, že vás rušíme při práci, ale viděli jsme firemní auto pana mistra. Taky potřebujeme vygruntovat, tak jsme si řekli, že bychom se s ním mohli domluvit. Když už je tady. No tak samozřejmě, jen si poslušte. Je dobré, není drahé. No to je skvělé. Tak můžeme, díky, jo? Ale ano, nenašlape. Ne. Dobrý den. Pane mistře. Já bych se potřebovala s váma domluvit, já vím, ale... On totiž, pan Miroslav Doucha, je náš velice dobrý známý a máme o něho strach, víte. Je ta jeho nemoc nebezpečná. Byl vaším pacientem. Říkáte Doucha? Ano. Miroslav Doucha? Ano. Já jsem doktor Procházka. Doucha. Dámy, děláte si zbytečné starosti. V životě jsem neviděl zdravějšího člověka. To dělá ten jeho smysl pro humor. Co ten se nám tady navyváděl kousek? A tenhle zřejmě jedním z nich. Prosím, koukněte si na číslo diagnózy. Chřipka. Žádná agresivní psychopatie. Ale vy jste ho přece léčil. Ale ne. Byl tady dobrých 10 let zřízencem. Ženskou jsem v životě neviděl.